Práce na zkrácený nebo také částečný úvazek. To je téma dnešního dílu pořadu Vaše peníze. Vítám vás. Chcete pracovat jen 20 nebo 30 hodin týdně, tedy mít takzvaný půl úvazek nebo tříčtvrtinový úvazek? Co pro to udělat? A jak ke zkráceným úvazkům přistupují zaměstnavatelé? To už je otázka pro předsedu představenstva Asociace malých a středních podniků a živnostníků Josefa Jaroše. My určitě podporujeme zkrácené úvazky, budeme rozhodně rádi, pokud čestné pracovní právo bude tohleto podporovat. Najít zaměstnance je dnes skutečně oříšek a někteří zaměstnavatelé právě proto podporují zkrácené úvazky. Dobře je na tom třeba maminka Kateřina. Můžu pouze vyšmíříš, kdy nepracuje manžel, takže pravděpodobně většinou o víkendu, nebo když mám třeba hlídání. A abych vůbec mohla pracovat, tak musím pracovat na nějaký zkrácený úvazek, pracuji na dohodu o pracovní činnosti a naštěstí mi teda zaměstnavatel vychází vstříc, takže si můžu vybírat dny a můžu si případně zkrátit na 8 a nejméně na 6 dní. Hlavní výhodou práce na částečný úvazek je flexibilita. Vybrat si zaměstnanec může, jestli bude pracovat 8 hodin 3 dny v týdnu nebo 5 hodin 5 dní v týdnu a stihnout tak může i další povinnosti. Kdo ale může o částečný úvazek požádat? Nárok na něj mají podle zákoníku práce celkem 3 skupiny osob. Těhotné ženy, lidé pečující o dítě do věku 15 let a pečující osoby. Pokud patříte do jedné z těchto skupin, pak vám zaměstnavatel musí vyhovět a zkrácený úvazek dát, pokud ovšem nedojde k narušení pracovní provozu. Vážné provozní důvody ale zákon nijak nespecifikuje. Může to ale být například nenahraditelnost pracovníka s velmi úzkou specializací. Ještě komplikovanější může být hledání zcela nové práce s kratším úvazkem. Mnozí si kvůli tomu dokonce musí i měnit profesi, a to třeba díky rekvalifikačním kurzům. Stejně jako paní Štěpánka. Jsem teda si vybrala kurz asistenta pedagoga, který je v rámci projektu Nová etapa. A rozhodla jsem se z toho důvodu, že v tom vidím smysl, že asistentů pedagoga je neustále nedostatek a taky z důvodu toho, že mám malé dítě a zkrácené úvazky prakticky neexistují, ale našla jsem právě v tom školství. S tím, že teda kurz bude plně hrazen, pokud udělám závěrečné zkoušky, je to ve výši 12 000 korun, celé to hradí úřad práce a vlastně už mám smluvené místo. Práce na zkrácený úvazek má ale i své nevýhody. Patří mezi ně třeba nižší příjem, omezené benefity i kratší dovolená. Pokud i přesto o zkrácený úvazek stojíte, ale nespadáte do žádné ze tří už vyjmenovaných kategorií, můžete o zkrácený úvazek požádat i tak. Zaměstnavatel sice nemá ze zákona povinnost vám vyhovět, ale může vám víc vstříc i bez toho. Pamatujte ale i na další nevýhody. Při práci na zkrácený úvazek také nečekejte příplatky za přesčas. Za ten se totiž považuje práce delší než 40 hodin týdně. Zaměstnavatel za vás také odvádí menší sociální a zdravotní pojištění. A kolik takových míst eviduje Úřad práce? Úřad práce České republiky eviduje ve své databázi k dnešnímu dni přibližně 12 000 pracovních míst, u kterých zaměstnavatelé nabízí jako možnost zaměstnání i zkrácený pracovní úvazek. Ze strany klientů je o nabídku práce na zkrácený pracovní úvazek zájem, zejména potom ze strany klientů, kteří se například starají o malé děti, případně i ze strany klientů staršího věku. Ta nabídka práce na zkrácený pracovní úvazek je poměrně široká. Naleznete zde například pozice v administrativě, v obchodě, ale také například sociální služby, případně řidiče, a čím dál tím více se v evidenci objevuje i nabídka práce s přesahem do IT. Pokud mají klienti zájem o to nechat se zaměstnat na zkrácený pracovní úvazek, nabídku volných míst naleznou na stránkách www.úřadpráce.cz. Pokud vám tedy stačí nižší příjem a potřebujete více času pro rodinu a své zájmy, může pro vás být práce na částečný úvazek, ať už poloviční nebo tříčtvrteční, dobrá volba. Dejte se ale pozor, aby vám zaměstnavatel dával jen tolik úkolů, kolik dokážete stihnout při své pracovní době. A to už je pro dnešek všechno, já vám přeji hezký zbytek večera.